Takže Čoukyšem vás vítám u tohle videa a jak vidíte, máte tady nádherný výhled. Top. A já jsem se rozhodla pro vás natočit vlastně videa top cviky na zadek, který já dělám, který mě pomáhají. To je asi všechno. Hodně jste mi o ně právě psali, že hodně dávám třeba na Instagram právě, když tak tady je můj Instagram. Sledujte mě tam, je tam hodně fotek právě z Marbej, odkud tady to video točím. Hodně jste mi psali, co právě dělám za ty cviky na zadek, protože tak on ho cvičím fakt hodně, nebo aspoň se o tom teda snažím. No a my se teda podíváme na to, co mi pomáhá na zadek, jaký cviky dělám nejradši a kdy se vám ty svaly pořádně zahřejou a začnou růst. Takže jdeme na to. Co budete potřebovat, nějakou podložku samozřejmě, to je asi jasné. Já cvičím tady na betonu, že mám jenom jakoby ručník a šátek, tak se o to nezabiju. A nějakou gumu na posilování na zadek. Já mám tuhle s broskvičkama. A tu mám asi úplně nejradši. Je hodně pevná, fakt ani rukama jako skoro nejde roztáhnout, takže s tou jsem fakt spokojená. A my jdeme na první cvik, dáme si vlastně dva cviky na rozehřátí těch hýždových svalů, který nám pomůže úplně nejvíc. Co ještě chci zdůraznit u toho cvičení zadku, vždycky mít podsazenou pánev. Vždycky mít jakoby pocit zatnutýho zadku, jak kdyby já nevím co, jo, a snažíte se mít zatnutý ten zadek. Cítíte vlastně, jak vás topne dole, jak vás topne nahoře, máte podsazenou pánev, nemáte ramena u uší, jo, nedáváte nahoru ramena, nemáte prohlý záda, protože samozřejmě potom se zkracujou ty svaly, budou vás ty záda bolet, takže bacha na to. Takže základem je podsazená pánev, rovný záda, ramena dole, koukám tam, kam jede páteř, nedávám hlavu nikam dost dopředu, do zádu, rovně, teď stojím rovně, koukám rovně, když budu ležet, furt jsem jak pravítko, samozřejmě mám trošku skoliózu, takže to u mě bude trošičku vidět prohlát tady dole, ale to vůbec neřešte, vy to mějte hezky podsazený, mějte to hezky pevný, mějte zpevněný břišní svaly, protože při tom cvičení zadku, nebo při cvičení jakýmkoliv, nejvíc stejně posilujete i to břicho, jo, krom toho, co posilujete třeba zadek, ruce a tohle, tak vždycky tohle to vám drží celý tělo, že mějte zpevněný furt zatnutý svaly, dejcháme do břicha, ukážeme si. Dejchám do břicha, nedejchám do prsou, nevyprsuju se tolik, dejchám hlavně do břicha. To jsou jenom takové základní věci, které samozřejmě třeba vědět při každém cvičení. A to je asi všechno. Takže dáme si základní rozcvičku na zadek a to jsou krok, dřep, kroky, výskok. To a já tady nebudu samozřejmě dělat všechno tolikrát, protože by to video mělo asi hodinu, všechno s tím, že tady kecám. Takže já vám vždycky řeknu, nebo budete mít dole napsáno, kolikrát to uděláte, že to bude třeba, kdyby něco napište do komentářů a já vás se vám tam pokusím odpovědět. Takže jdeme na to. Tady to první, vždycky ty první rozehřívání dělejte bez gumy, abyste si něco neudělali s těma svalama. Samozřejmě předtím je dobrý dát si třeba nějaký dance workout, nějakou chůzi, nějaký prostě cokoliv na místě, nějaký step touch, jo, nebo skákání, to je fuk. Co vám prostě je příjemný, já si dělám dance workout, abych se zatančila, zahřála se, nebo tady chodím, že oběhám, takže já jsem tady zahřála teda celý den, ale my jdeme teda už bez kecání na ten první cvik. Takže budeme chodit od samca sem, sedneme si do dřepu, uděláme dřep, furt zatnutý svaly, jeden, dva, tři, čtyři, skončím v dřepu, vyskočím, zatnu svaly, jakmile vyskočím, zatínám svaly, propínám špičky, dopádám zase na paty a jedu dál. Raz, dva, tři, čtyři, skáču si, OK? Jo, tohle si uděláte na každou stranu 10krát. Já vám to udělám ještě z boku, abyste viděli, jakým způsobem mít tu páteř. Jo, takže fakt, jak kdybych seděla na záchodě. Že podsazenou pánev, pevný záda, pevný břicho, jo, zapnutý hrudník. Vždycky, ještě důležitý, špičky vždycky ven, ne dovnitř. Jak mi uděláte dřep s kolenama dovnitř, tak si ničíte kolena. Špičky ven ne moc, ale tak normálně, aby vám to prostě bylo příjemný, každý má jinak stavěný koleno, takže jdeme na to. Dřep, raz, dva, tři, čtyři, vyskočím si, jdu. Raz, dva, tři, čtyři, vyskočím si. A takhle si jdu 10krát na každou stranu. To je první rozehřátí. Další toho rozehřívání, tak máme klasicky, roztáhnu si nohy víc, tak nějak takhle. Samozřejmě se podsazená pánev, dám si ruce takhle, já si chytím pěst vlastně, tak a jedu. Jeden, druhá strana. A furt
myslím i vlastně myšlenkově, myslím na to, že zatínám ty zadní svaly na tom zadku, na nohách, vnitřní stehno, stehno, horní zadek, jo, všechny ty tři svaly na tom zadku. Klidně doporučuji se podívat, nebo já vám sem střihnu jako obrázek svalů zadku, to je vlastně důležitý, si uvědomit, tam máme tři svaly, které všechny třeba posilovat, aby ten zadeček byl prostě pěkně kulatý, jo, takže myslím na ně. A jedu si pomalu, nikam nespěchám a převážím se vlastně vždycky na tu jednu stranu. Ukážu z boku. Jo, vlastně dělám takový pohyb jako dolů a zase nahoru. A vždycky vlastně si pomáhám tou nohou, na kterou přecházím, takže tou se vlastně vyhoupnu. Vyhoupnu se pravou, levou, pravou, jo? A zase 10krát na každou stranu. Pokud vám bude připadat, každý cvičí jiná, každý má ty svaly, nebo je zvyklý na má ty svaly úplně jinak, až prostě budete cítit, že už vám to trošku pne, nebo že vás to trošičku už bolí, tak si skončete, ale minimálně fakt 10krát na každou stranu, jo? Ale můžete i víckrát samozřejmě. Další cviku šestou gumou. Gumu si dávám, aby mě začínalo tak 5 cm od začátku kolene. Nedávám si ji vysoko, ale ani přímo na kolena. Dám si nohy na hranu nohy. Nedávám si nohy takhle jako dolů, ale tady na to si vlastně položím obě dvě nohy. Tudíž už mi to rovnou roztahuje ty nohy. Už musím cítit s tou gumou, že se na tom zadku něco děje. Můžu si klidně posunout, když cítím, že mě to moc nepne ta guma, tak si ji posunu blíž ke kolenům, ale ne úplně na ně. Mám ty nohy položené teda na té hraně, tudíž mi to furt dělá, když je tam rovně, tak vidíte, jak mám nohy. Když je tam na hranu, mám je okamžitě od sebe, jo? Dlaně na zem, ramena dolů, posunu dolů jakoby i tímhle směrem, i na zem. Nemám prohlý záda, mám je přitlačený k zemi, bederka k zemi. Můžete si to jet 15krát až 20krát po třech sérií. A důležité mysle furt na ty svaly. Jedu si klasický most, jo? Akorát mám ty nohy na těch hranách. Samozřejmě pokud jste ještě nikdy zadek necvičili, dejte si to bez té gumy, jo? Takže jedu, zatnu zadek jak nejvíc můžu, trošku popružím tou gumou, dám zpátky, dolů. Zatnu zadek, propnu tu pánev úplně, jak kdyby mě tady někdo tahal za nějaký provaz, jo? Z nebe by mě někdo tahal, tak úplně to zatnu, cítím, jak mi to je pne, trošku takhle popružím si tou gumou, zpátky, dolů. Takhle. Takhle, takhle. Pokud mi ty nohy moc nepruží, dám si je trošičku blíž k sobě, jo? Tak, znova. Pokud mi není příjemný, někdo třeba s kyčlema nemůže tolik pružit, takže ten cvik je prostě je to de facto totožný, i když nepropružíte nahoře, takže jenom můžete dělat ten most. Tam zatnu, pomalu zpátky, tam zatnu, pomalu zpátky, jo? A furt mám za to ten zadek, takže já to ještě udělám párkrát, bez toho pružení teda. A tohle si teda jedete 15x3 nebo 20x3, jak budete chtít. Jdeme rád. Tak, další cvik, který je hodně známý. Gumu si posunu výš, mám ji tak v půli stehen, jo? Jdu na 4, nejsem prohnutá, nejsem ani takhle, jsem prostě nějak v rovině. Furt mám spevněné břicho. A jedu takhle, tah, nohy dozadu, jo, a jedu pomalu s tím, že tam vždycky rychlejš a zpátky pomalejš, je to jak pružina, jo, že tam vás to vymrští, zpátky to táhnete a zase vás to vymrští, jo. Samozřejmě ne to dělat nějakýma trhavýma pohybama, ale tahem. Všechny ty cviky si dělejte 15krát až 20krát po třech sériích, jo. A vidím, jak se mi zatíná ten zadek, já to cítím, já to teda nevidím, ale cítím. Jo, vždycky si to jakoby zatnu, nahoře se to prostě zatnu, podržím chviličku a jedu pomalu dolů. Zase rychlejš nahoru, zatnu, podržím a jedu pomalu dolů. A když to uděláte po tý 15. nebo 20., tak zůstanu nahoře, přesunu se na lokty a jedu. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a končím. To
na konci, na těch lochtech, děláte vlastně víc rychle. Takový kmitání jenom toho svalu, že ho vlastně zapojujete, je to úplně to nejlepší, že ten sval už je rozehřátý, je zvyklý na tu námahu a vy mu ještě dáte. Vždycky to bolí, ale fakt je to skvělý. Takže 15 nebo 20 a nakonec 10 rychlejch, jo? Potom tu máme další známý cvik a to je pejsek. Je to vlastně zdvihání kolena nahoru na 4. Takže já se rovná záda, nemám proplý nic takhle, jenom rovně. Kudně si to koleno dám trošičku víc doprostřed, váhu víc přenesu samozřejmě na tu ruku, o kterou se víc opřu, že tuhle tu zvedám, takže jsem víc vlastně zapřena na ten druhé ruce, vždycky na ten opačné, než tu, kterou nohu zvedám. Zase 15x nebo 20x 3. Raz. Zase tady vyjedu nahoru, zatnu a jedu pomalu dolů. Nikam nekoukám do stran, to já nejen koukám tako na vás. Jo, nikam nejedu do stran, koukám se furt tak, jak mě ta páteř vede. Jo, jsem to prostě rovně. A jedu si raz. Dva. Jo, vidíte, jak to vždycky prostě na konci zatnu, pomalu si jedu dolů a zase rychlejš nahoru. A to stejný, jako bylo u toho cviku předtím. Jedu si třeba 14, 15, zůstanu nahoře jako pejsek, kdy čurá samozřejmě. A jedu si raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, dolů. Já jsem možná jako byla prohnutá, že jsem koukala na vás, ale vy samozřejmě se koukejte dolů, jo? Já hlavně sleduju, aby tady ještě bylo furt vidět, že už to sluníčko zachází, takže koukám furt do kamery, aby vy jste mi i rozuměli. Jak říkám, pro vás platí prostě fakt koukat dolů, propnutý záda a jedu si, jo? Jdeme na další a máme tu klasické dřepy s gumou. Stejně jako u toho prvního cvičení, propnutý, jestli kdyby někdo tahal tady za pro vás, vodné z nebe, ale odsaď, jo? Zatnutý svaly. Můžu si dát samozřejmě gumu zase níž, jako u těch mostů, jo, zase kolena ven, nebo špičky ven, takhle. A zase 15x nebo 20x3. Dám si zase ruce, nějak se chytím, abych se v něm jakoby vyvážil ten balanc. Ramena dolů, koukám tam, kam mě vede páteř, podsazený zadek, pevné břicho a jedu. Raz. Nahoře se zatnu a zase mi někdo zatáhne za prvás. Dolů pomalu, nahoru jedu rychlejš, zatáhnu. Nahoru, teda dolů jedu pomalejš, nahoru zatáhnu. Dolů jedu pomalejš, nahoru rychlejš, zatáhnu, držím pevně ten sval a jedu zpátky dolů. Ukážu z boku. Pokud mi to nestačí, což si nemyslím, tak samozřejmě na konci zase po těch 15 nebo 20 budete zůstat dole a trošku si popružit, třeba zase 10x rychlejš, jo? To je prostě úplně takový to fakt, ten sval dostane čou. Jdeme na další. Tak, lehnu si takhle na bok, nohy si dám víc k sobě než od sebe, snad to takhle vidíte dobře, chytnu se za bok, nebo si můžu dát spíš takhle, abych měla balanc, nemám prohlý záda jak tak, ani tak, jsem prostě snažil se být v rovině. Posilujeme tím právě ten střední sval, nebo ten malej sval, takový ten boční, jak mají chlapi kmínek na zadku, já ho mám taky, tak právě ten jdeme posilovat, jo? Jedu, nekoukám nikam nahoru, dolů, jo, koukám se tam, jak mi vede páteř, tak. Zase zatnu nahoře, jedu pomalu nahoru, pomalu dolů, rychlejš nahoru, zatnu, držím, jedu pomalu dolů, rychlejš nahoru. Samozřejmě zapínám se tou nohou, měli se to dělat v botách, takže zapínám se tou botou o tu druhou botu. Jednu nohu mám vlastně zase na té hraně, jo, a jedu. Zase 15x nebo 20x3 série, skončím si, jedu třeba 14, 15 a můžu si ještě malinko jenom třeba podržet, nemusím ani pružit, to byste se zbytečně kejvali, jenom si podržím, vydechnu si, napočítám si do 10, pustím, konec cvičení, jo, a takhle všechny ty tři série. A jdeme na poslední cvik a tím jsou výpady dozadu s gumou. Pokud máte gumu gumovou, jako takovou tu normální, bude se vám to točit, tak to radši dělejte bez ní, jo? Teď ta je látková. Tak, jdeme na to. Zase mám normální postoj, nestřídám nohy, dělám vždycky jednu 15x, druhou 15x, jo? Zase nějaký balanc, držím si ruce, aby s ním jsem tady nemáchala jak blázen. Držím si ruce, začínám samozřejmě takhle, podsadím zase zadek a jedu. Dozadu, kdo je pokročilejší, může si jít do boku, dozadu,
nahoru, dozadu, do boku, dozadu, nahoru. Zatínám především tuhle část, tu nohu, na které stojím, takže ukážem se znova, furt podsazená pánev. A jdu si dozadu, do boku, dozadu, nahoru. A cítím, jak péru tady na té noze furt. Ukážu ještě zepředu. Udělám druhou nohu, abyste viděli. A máme tu konec, zaplej pámbu. Ne, dělám si srandu. Tady se cvičí úplně jinak než doma v pokoji. Tak jo, to je konec toho videa. Já doufám, že se vám to líbilo. Že vám to asi něco dalo, že si jako třeba se mnou potom zacvičíte doma. Určitě klidně se vyfojte u toho, udělejte taky storyčko, označte mě na Instagramu a já vás přezvím k sobě, jo? Takže se mějte krásně, sledujte moje další videa odsaď z Marbej, je to fakt nádherné, to můžete vidět sami. Hlavně je to hornatý krásně, mějte se krásně a čau.